Olgo, je vidět, že kdybychom s ním někde cestovali, nemusíme mít strach, že se bez misky nenapije. Ne, musí to mít nakloněný. A tak jistě, budu mít tam plnou, ale jako... Ale na můj rukách to nemusíš pracovat. To je poděkování. Tohle musíme poslat Bejbu. Trošku má narvanou celou vězu udělat takovou, ale... Stačí, když je takové dělat. A můžu taky dívat ten. No, tak a ty jí dej identifikovat, nemusel z ní někdo napijat.